Druhá světová válka, část 23. V minulé části mého mapování průběhu druhé světové války jsem se dostal na počátek bojů na Dálném východě a tím jsem se přiblížil k válce v Tichomoří. Abychom si uvědomili, že druhá velká válka byla v skutku světová, je nutné si připomínat i události, o kterých se v této souvislosti příliš nehovoří. Víme poměrně dost o průběhu bojů Japonců po napadení USA, ale to, co, kde všude tento v té době velmi militantní stát bojoval, koho napadl a jak tyto boje probíhaly, o tom se příliš nehovoří. A proto jsem se i touto kapitolou druhé světové války začal zabývat. Minule jsem své povídání zakončil neúspěšným pokusem Japonska uchvátit pro sebe sovětské území a jeho snahu zastavil až Žukov v bitvách u řeky Chalcin. Podíváme se nyní na to, jak Japonsko postupovalo dále. Po bleskové porážce Francie Hitlerovým Německem v roce 1940 se Japonci rozhodli využít momentální slabosti Francie a chtěli ovládnout francouzskou Indočínu a využít ji jako nástupiště k dalším vývojům. Musíme si uvědomit, že Japonsko nikdy neoplývalo žádným významným nerostným bohatstvím a ke svému rychlému industriálnímu rozvoji tyto suroviny potřebovalo jako sůl. To byl hlavní důvod japonských expanzí. Japonská diplomacie proto tlačila na kolaborantskou vládu ve Vichy a nakonec v červenci 1941 podepsal zástupce vichystické vlády admirál François Darlan dohodu s Japonskem o společné obraně Indočíny. Prakticky se tím stali Japonci neomezenými pány celého francouzsko-indočínského území a tím pádem i bohatství, a získali i odrazový bod pro další agresi. Musím teď trochu z válečných událostí odbočit do politiky, protože i ona s dalším válečným průběhem plně souvisí. Do v podstatě obsazení francouzské Indočíny, Spojené státy a Velká Británie jen přihlíželi tiše a nevyvíjeli proti Japonsku žádnou politickou aktivitu. To se ale po obsazení Indočíny změnilo. Byla to poslední kapka benevolence těchto velmocí. Američané dne 25. července 1941 zmrazili japonská aktiva v USA, což znamenalo přerušení všech hospodářských styků, zastavení všech finančních operací Japonců a stejně tak i ustal fakticky s Japonskem veškerý hospodářský kontakt. Japonská konta v amerických bankách byla zablokována. A totéž provedly i státy Commonwealthu a nizozemské východní Indie, které dříve s Japonskem Chile obchodovaly. Pro Japonce to byla tragédie. Už neměli ani dostatek železného šrotu. Přestala se dovážet ropa a další suroviny tolik potřebné pro rozvoj nejen válečného průmyslu, ale i pro vedení samotné války. Tento krok měl zastavit agresivní kroky japonských militaristů. Vždyť v té době stavělo Japonsko nejvíce válečných lodí, včetně letadlových, ale dokončovalo i největší bitevní lodi světa. Bylo to proto, že oproti začínající ohromné výstavbě válečného námořnictva USA by Japonci nebyli schopni ubránit z moře své ostrovy. A právě ropa a suroviny byly hlavním důvodem japonské expanze. V roce 1941 až 1942 došlo k japonské invazi na Filipíny, které bránily jednotky USA společně s domácími vojáky. Ovšem o úrovni filipínských vojáků nemá smysl ani hovořit. Neměli ani morálku, ani výcvik, ale ani odpovídající zbraně. Takže obrana Filipín zbyla pouze na Američanech. A opět se stalo to, co v Malajzii a u Singapuru. I Američané silně podceňovali japonskou armádu a z tohoto podceňování Američany rychle Japonci vyléčili, když překvapivě zaútočili na filipínská letiště hned v první den bojů. Po několika dnech prakticky eliminovali americké letectvo a stali se pány vzdušného prostoru.
První japonské vylodění přišlo 10. prosince 1941 u měst Apari a Viganu na severu ostrova Luzon a následně rychle postupovaly japonské jednotky na jih. Ráno 12. prosince se další japonské jednotky vylodily u města Legazpi na jihu ostrova Luzonu a postupovaly na sever k Manile. A vyloďování Japonců pokračovalo. Ráno 20. prosince se Japonci vylodili v Davao na ostrově Mindanao, ale k vylodění hlavních a největších sil 14. armády generál-poručíka Masaharu Homi na Luzonu došlo až 22. prosince, a to v Lingajském zálivu. A odtud byl veden první přímý úder na Manilu. Ta je byla již 26. prosince vyhlášena otevřeným městem. Tento termín znamená, že město nebude bráněno, vojenské jednotky do něj sice mají volný vstup, ale podle mezinárodního práva nesmí být bombardováno ani nesmí být pácháno násilí na obyvatelstvu. Vyhlášení bylo proto, že americko-filipínské jednotky prostě nemohly náporu Japonců v žádném případě vzdorovat. Ty se stáhly na poloostrov Batán a ostrov Corregidor, kde dokázali po 3 měsíce klást odpor, než byli Japonci poraženi. Na Batánu se vydrželi Američané bránit do 9. dubna 1942 a na Corregidoru o měsíc déle, tedy do 6. května. Jelikož přeživší vojáci neměl kdo evakuovat a neměli kam utéci, padli všichni do japonského zajetí. A zajatce potom čekal takzvaný batánský pochod smrti do zajateckých táborů, při kterém nakonec zahynulo přes 8 tisíc Američanů a Filipínců. Na ostatních filipínských ostrovech se americko-filipínské jednotky držely o něco déle, ale 9. června 1942 kapitulovala poslední posádka na ostrově Samar a Filipíny byly celé v rukou Japonců. Na Samaru byl ale nepřístupný a hornatý terén, takže se některým obráncům podařilo před Japonci utéci do hor a jako partizáni potom vedli záškodnickou válku až do kapitulace Japonska. V bitvě o Filipíny bojovali USA a Filipíny proti japonskému císařství. Vrchním velitelem na straně spojenců byl generál Douglas MacArthur, kterému sekundovali další američtí velitelé Jonathan M. Voyroy, George F. Moore a Lewis E. H. Bereton. Filipínským silám velel Vincente Lim. Vrchním velitelem Japonsku bylo, jak již bylo řečeno, Masaharu Homa, který měl k ruce dalších 8 velitelů. Filipíny bránilo 31 095 amerických vojáků a 120 tisíc Filipínců. Jenomže se k tomu musí přičíst i jednotky námořnictva a námořní pěchoty, tedy asi dalších 15 tisíc mužů. Japonci útočili se 129 435 pěšáky a dále pak 12 752 leteckých příslušníků a 49 752 námořníků na lodích. Ztráty obránců čítali 10 800 mrtvých, 30 000 zraněných a 100 000 zajatých. Japonci měli mnohem menší ztráty, 7 900 mrtvých a 13 200 zraněných vojáků. Porážka na Filipínách byla nejhorší vojenskou porážkou USA ve vojenských dějinách tohoto státu. Když zhrzený generál MacArthur z Filipín na americké bitevní lodi po porážce utíkal, prohlásil tehdy přítomným zástupcům amerického tisku toto. Dnes potupem odcházím, ale mohu všem slíbit, že se vrátím. A vrátím se takovým způsobem, že se Japonci budou třást strachem. A skutečně se MacArthur vrátil nejen na Filipíny, ale vyhnal Japonce potom ze všech tichomořských ostrovů. Zatím však Japonci zvítězili všude, kam přišli.
Dne 8. prosince 1941 se vylodili na Američany drženém ostrově Guam, kde vyloděná japonská pěchota za pouhé dva dny ostrov dobila. Americké vojáky pobila a ti, kdo přežili, se dostali do krutého japonského zajetí. Guam byl prvním americkým územím dobitým Japonci. A Japonci se rozmáchli k velkému územnímu zisku pomocí své do té doby neporazitelné armády. Kromě již zmíněných zemí dobyli Barmu, celou nizozemskou východní Indii, vylodili se postupně a dobyli Gilbertovy ostrovy, ostrov Rabaul, Wake a další ostrovy v Tichomoří. Nejen Američané, ale ani další evropské posádky umístěné na těchto územích nebyly schopné postup Japonců zastavit. Stále hovořím o roku 1941, maximálně počátku roku 1942. Nejen Japonci v té době, ale i jejich nejbližší spojenec Německo vítězili na všech frontách. Tehdy již v porobených zemích zavládla skepse, že ani nacistické Německo, podporované fašistickou Itálií a dalšími spojanci, ale i v Tichomoří a na východě nelze ani Japonce vojensky zastavit. Ale stejně jako Německo udělalo osudovou a tragickou chybu z pohledu nacistů, že otevřelo dvě fronty, tak podobnou chybu udělalo i Japonsko. Oba tito dosavadní neporazitelní hegemoni se pustili do křížku s obrovskými zeměmi, které svou rozlohou, průmyslovým potenciálem, ale především lidskými zdroji, oplývajícími kolosy to byly a byly nad jejich síly. Zkrátka, tito dva uchvatitelé, jak Německo, tak Japonsko, si ukousli příliš velké sousto a to je udávilo. V případě Německa to byl Sovětský svaz, v případě Japonska Spojené státy. Byla neděle ráno a na havajských ostrovech vládl klid. Bylo 7. prosince 1941. Ticho prorval řev motorů japonských útočících letadel, které na loďstvo na havajské základně amerického válečného námořnictva začalo schazovat pumy. Začala platit operace s heslem Tora, Tora, Tora. Útok na Pearl Harbor. Dnes se musíme podívat podrobněji na důvody tohoto válečného kroku. Lze je najít již v 19. století, kdy se nebývale na japonských ostrovech rozmohl průmysl a ten potřeboval nerostné suroviny, které se jaksi u nich doma nenacházely. Proto od roku 1847 podnikalo Japonsko neustálé útoky na okolní země, aby si je podmanilo a poté je mohlo bezostyšně drancovat. V ten rok 1847 si podmanilo Tchaj-wan a stáhlo se, až Čína vydala odškodné formou surovin. Poté, ale ještě v 19. století, si podmanilo korejského krále, který musel povolit pod hrozbou japonských zbraní volný vstup japonských obchodníků, kteří nakupovali právě suroviny a z nich vyráběli tovar, který zase prodávali zpátky Korejcům. Dobrý kšeft, že? Poté roku 1904 napadli Rusko a dobili jeho pevnost Port Arthur. Při této bitvě porazili celé ruské baltské loďstvo, ale toto vítězství je stálo tolik, že Japonsko bylo ekonomicky zcela vyčerpáno. Během první světové války, tedy na straně proti Habsbursko-německé koalici, tedy na straně dohody, obsadili a po válce, po první válce získali Mariany, Karolíny a Marshallovy ostrovy a Japonsku se začalo dařit. Jenomže přišla obrovská světová hospodářská krize, při které se zhroutil mezinárodní obchod, na kterém bylo Japonsko zcela závislé. A pokud se chtělo udržet mezi velmocemi, muselo získat nové zdroje surovin a nové trhy. Proto již popisované na samém počátku tohoto mého cyklu útoku na Mandžusko a později i na Sovětský svaz v popisovaných bitvách u řeky Chalchin. To byl plán útoků na sever, jak již víme, Japoncům nevyšel. A proto se obrátili na jih a začaly útoky, které jsem již také popisoval.
Říkal jsem i to, že americký prezident Roosevelt zakázal do Japonska vývoz železného šrotu, ale i dalších surovin, což vedlo Japonsko k tomu, že vstoupilo do koalice s Německem a Itálií, tedy paktu 3. A jakmile v USA začal platit i zákaz vývozu ropy do země vycházejícího slunce, kostky byly vrženy. Japonsko sice mělo ohromné ropné zásoby, ale vojenské výpady a války odčerpávaly denně 28 000 tun denně z těchto zásob a to se muselo změnit. Japonsko prostě muselo buď uposlechnout USA a vzdát se všech dobytých území, které dobývalo především, aby získalo ropu, anebo muselo na USA zaútočit. Vládě, protože císař Hirohito byl jenom figurkou, podobné, jakou je v současné době i britská královna, kde podobně jako v japonském císařství má skutečnou moc nad zemí parlament, se do útoku na USA příliš nechtělo. Jenomže 17. října 1941 musel odstoupit umírněný premiér Fujimaro Konoe a na jeho místo nastoupil válečník každým coulem, generál Hideki Tojo. Ten se nebránil diplomatickému jednání, ale v případě neúspěchu byl odhodlán dosáhnout cílu pomocí vojenské síly. Japonští strategové se možností zaútočit na zakotvené americké lodě v přístavu zaobírali minimálně od jara 1940. Podle pečlivých příprav a válečných her konaných v dubnu 1940 by se tento letecký útok mohl ukázat jako rozhodující a vedoucí ke konečnému vítězství. Japonce k tomuto přesvědčení dovedli samotní spojenci. Dne 11. listopadu 1940 vzlétlo z britské letadlové lodě Illustration 21 letounů, jež zaútočili na italské loďstvo kotvící v přístavu Taranto. Letadla zasáhla bitevní lodě Conte di Cavour, Littorio, Ciao Duilio, těžký křížník Trento a torpédovec Libeccio, které byly buď potopeny nebo těžce poškozeny a na dlouhou dobu vyřazeny z bojů. Kromě toho se spojencům podařilo zasáhnout a zapálit, tudíž zničit, zásobníky ropy a také hangáry hydroplánů. Byl to velký úspěch letadlových lodí a jejich letadel. A tento útok, právě tento útok, potvrdil admirálu Isoroku Yamamotovi výsledky předchozích válečných her a proveditelnost útoku na Pearl Harbor. Právě zde byla základna americké tichomořské floty a její součástí byly i letadlové lodi. Hlavního plánování se kromě admirála Yamamota zúčastnilo náčelník štábu Shigeru Fukudome, kontradmirál Takijiro Onishi, ale hlavně zkušení letci fregatní kapitán Minoru Genda a Mitsuyo Fuchida. Museli vyřešit především problém s leteckými torpédy typu 91 modelu 2, která se po schozu potápila do hloubky kolem 20 metrů a v Pearl Harbor by uvízla na dně a tam předčasně explodovala. Problém japonští inženýři vyřešili tím, že na torpéda přidali dřevěné stabilizátory, takže se při zkouškách potápěli jen do hloubky 10, maximálně 12 metrů, což plně pro účely Pearl Harboru vyhovovalo. Datum útoku bylo stanoveno na 7. prosince 1941. Americká strana v době přípravy útoku na Pearl Harbor zachytila všechny japonské depeše týkající se rozsahu a termínu japonského útoku a navíc v té době již měla rozluštěný japonský kód. Ten kód měla služba americké armády, který se nazýval ve zkratce COMINT, jenomže ta měla jiné priority. A k dekodování dalších a dalších zpráv jim chyběli pracovníci, tedy vojáci. Spíše to však vypadá, že americká strana o připravovaném útoku věděla, ale potřebovala japonský zásah, aby měla před americkými občany zcela nezvratný důvod ke vstupu do druhé světové války aktivně. V té době totiž americký kongres přijal usnesení,
že Spojené státy nebudou do války nijak zasahovat, protože se jich prakticky netýká. Navíc v době plánovaného útoku byly v havajském přístavu lodě staršího data výroby, tedy nepříliš moderní, a hlavní americká námořní síla, tedy všechny letadlové lodě, ale i moderní a nové bitevní lodě, byly dislokovány na širé moře, aby se jim nic nestalo. Také při tomto avizovaném překvapivém útoku nebyla poškozena ani jediná letadlová loď, protože se zkrátka americké hlavní velení je poslalo takzvaně na cvičné plavby. A že by to byla jenom náhoda, se dnes už nikomu nechce ani věřit. Úderný svaz viceadmirála Čuichi Naguma vyplul z kotviště v zálivu Hitokapu na ostrově Iturup 26. listopadu 1941. Útočný svaz se skládal ze 6 letadlových lodí. Byly to vlajková loď admirála Naguma Akagi, dále pak letadlové lodi Kaga, Soryu, Hiryu, Shokaku a Zuikaku. Potřebné palivo jim sebou vezlo 8 tankerů a dále v tomto svazu byly i 2 bitevní lodě Hei a Kirishima. Dále pak 3 křižníky, těžké Tone a Chikuma a lehký křižník Abukuma. Svaz doplňovali torpédouce Isokaze, Urakaze, Tanikaze, Hamakaze, Arare, Kasumi, Kagero, Shiranui a Akigumo. A vše jistil větší počet ponorek. Dne 2. prosince obdržel Nagumo od vrchního velitele námořnictva admirála Yamamoto radiogram s textem: Vystupte nahoru Nitaka. To byl kód, který potvrzoval útok na den 7. prosince. Již 5. prosince 1941 zachytila americká odposlechová služba meteorologické japonské hlášení Higashino Kaze Ame, což v překladu znamená východní vítr, déšť, což byl japonský kód pro válku s USA. Vrchní velitel US Navy, admirál Harold Stark, který toto heslo obdržel, mu však nevěnoval pozornost. Druhý den byl zachycen telegram adresovaný japonskému velvyslanci Nomurovi a ten se již dostal přímo k prezidentovi Rooseveltovi. Okamžitě volal admirála Starka, ale ten byl zrovna v opeře a tak musel prezident svolat schůzku na 7. prosinec. A v tento den ve 13 hodin, tedy 7. prosince 1941, měl předat japonský velvyslanec Nomura japonskou nótu o vyhlášení války státnímu tajemníkovi Halovi. Ale v danou hodinu ještě tato zpráva nebyla předložena do angličtiny celá. A proto se podařilo Nomurovi předat ji až ve 14 hodin 20 minut. Jenomže to už byl Pearl Harbor napaden. Podívejme se nyní na časovou osu japonského útoku na Pearl Harbor. Dne 7. prosince 1941 dosáhl japonský svaz předem vytipovaného místa, ze kterého měl být proveden útok. Ještě předtím však do blízkosti přístavu na Havaji dorazilo nepozorovaně 5 japonských ponorek. První z nich, I-16, vypustila svou miniponorku, která měla doplout k vytipované lodi a vyhodit ji do povětří. A bylo to 42 minut po půlnoci. Další ponorky byly to I-22, I-18, I-20, I a I-24 vypustili své miniponorky v rozmezí 1 hodina 16 minut až do 3 hodin 33 minut. Přibližně v 2:30 ráno hlásila patrolující minolovka Condor podvodní kontakt a byl okamžitě vyslán torpédoborec Ward, aby jej prověřil. Ale mezitím se japonská ponorka schovala a Ward nic nenašel. A kontakt byl ohlášen jako chybný. Přesně v 6 hodin ráno 7. prosince odstartovala z japonských letadlových lodí první vlna letadel, která se skládala ze 40 torpedových letounů Nakajima B5N2 ve spojeneckém kódu nazývaných Kate, dále pak 51 střemhlavých bombardérů Aichi D3A1
ve spojeneckém kódu označovaných jako VAL a dále pak 49 výškových bombardérů Kate a nakonec na ochranu proti letecké americké případné obraně i 43 stíhaček Zero. Této první vlně letadel velel fregatní kapitán Mitsuo Fuchida. O 37 minut později zjistil torpedoborec Ward přítomnost japonské miniponorky v přístavu a kontakt nahlásil. Zlétl průzkumný letoun Catalina a namísto kontaktu s miniponorkou schodila ta Catalina pro lepší orientaci dýmovnici. V 6 hodin 45 minut zahájil Ward palbu, jeden výstřel zasáhl věž miniponorky a kapitán Outerbridge se rozhodl použít hlubinné bomby. Zasáhli a miniponorka se potopila. 7 hodin 5 minut spatřili operátoři radaru neidentifikovatelná letadla a o 5 minut později, když se po kontrole technického zařízení radaru kontakt nestrácel jako chyba, ohlásili svá pozorování na velitelství, kde jim ale bylo odpovězeno, že to je planý poplach a že se jedná o americké letouny B-17 vracející se z průzkumného letu. V 7 hodin 15 minut odstartovala druhá vlna letadel z japonských lodí. Jednalo se o 18 třemhlavých valů, 54 výškových bombardérů Kate a dalších 36 stíhaček Zero. Této druhé vlně velel korvetní kapitán Shikekazu Shimazaki. 739 útočící vlna letadel z radaru zmizela. Dostala se do radarového stínu. O 10 minut později vydal Fuchida torpedovým letounům rozkaz k útoku světlicí vystřelenou z kokpitu jeho Zera a jeho radista vyslal signál to, tedy útočit. A v 7.53 odvysílal Fuchida domluvené heslo Tora, tedy Tiger, který oznamoval dokonalý moment překvapení a úspěch operace. Je nutno ještě zmínit jednu věc, že operátoři radaru neustále informovali o tom, že se jedná o ohromnou vlnu neidentifikovaných letadel, protože tam měli hodně velkých kontaktů. A admirál Stark jim odpověděl, nebo jeho pobočník, aby se toho nevšímali. I tato indicie vede k tomu, že Američané o útoku věděli a proto odeslali všechny důležité nové bitevní lodě a všechny letadlové lodě pryč a v Pearl Harboru nechali jenom ty lodě starší. 7 hodin 55 minut byl zahájen útok. Jakmile začaly padat první bomby, burcovali americké stráže pozemní, letecké i námořní síly s upozorněním, že se děje tam útok na Pearl Harbor, na přístav, a opakovali, není to cvičení. Teprve po tomto upozornění začala americké síly vůbec brát na zřetel, že na ně útočí Japonci. Takže v 7.55 byl zahájen útok. V 8.12 ohlásil admirál Kimmel zprávu o útoku Japonců do Washingtonu a v 8.50 už dorazila druhá vlna letadel. Po návratu na mateřskou letadlovou loď žádal Fuchida admirála Naguma velice usilovně a několikrát, aby vyslal i třetí vlnu letadel, která by dokonala dílo zkázy. Nagumo mu však z obavy o napadení svazu nevyhověl a rozhodl se pro urychlený návrat do Japonska. Byla to z japonského hlediska obrovská chyba. Napadena však nebyla jenom námořní základna, ale i tři letiště na ostrově Kaneohe, Wheeler Field a Bellows Field. Na obranu se podařilo zvlétnout celkem 14 americkým pilotům na strojích P-36 Curtis Hawk a P-40 Curtis Warhawk. Jako první zlétli dva piloti. Byl to poručík Kenneth M. Tyler a poručík George S. Welsh. Podívejme se nyní na síly, které se v útoku na Pearl Harbor postavily proti sobě. Na straně napadené USA byl vrchním velitelem admirál Housebrand Kimmel
a jeho zástupcem byl admirál Walter Short. Na straně útočícího Japonska byl vrchním velitelem, ovšem dlícím v Japonsku, admirál Isoroku Yamamoto. Velitel akce byl admirál Chuichi Nagumo a dále pak Tamon Yamaguchi a Chuichi Hara. Američané měli v přístavu 8 bitevních lodí, 8 křižníků, 29 torpedovorců, 9 ponorek a 50 dalších lodí. Na leteckou obranu měli připravených 390 letadel. Japonci útočili se 6 letadlovými loděmi, dále měli 9 torpedoborců, 2 bitevní lodě, 2 těžké křižníky, 1 lehký křižník, 8 tankerů, 23 ponorek, 5 miniponorek a 441 letadel. Při útoku na Pearl Harbor padlo za oběť jak amerických pilotů, tak i dělostřelby z napadených lodí, protože některé lodi se bránily, 55 členů leteckých posádek. Dále pak i 121 námořníků z potopené ponorky I-70, 9 námořníků z 5 miniponorek, kteří zahynuli při plnění sebevražedné mise, a jeden z námořník z miniponorky byl zajat, když jeho malinkatá ponorka měla poruchu a samovolně se vynořila hned vedle amerického torpedoborce. Zmiňovaná ponorka I-70 však nebyla potopena při vlastní akci na Havaji, ale až 10. prosince při návratu do Japonska letounem Dauntless z letadlové lodě Enterprise. Japonci samozřejmě ztratili i zbylé 4 miniponorky, které svůj úkol splnili. Z náletu na Havaj se nevrátilo 9 stíhaček, 15 střemhlavých bombardérů a 5 torpédových letadel. Dalších až 15 letadel bylo po přistání kvůli neopravitelnému poškození schozeno z letadlových lodí a až 45 jich bylo později opraveno. Lze říci, že akce Pearl Harbor byla pro Japonce velmi úspěšná a Američanům udělili obrovskou lekci. Americké ztráty byly mnohem vyšší. Při útoku zemřelo celkem 2388 Američanů, z toho 2340 vojáků, tedy přesněji to bylo 1998 námořníků a 109 námořních pěšáků, 233 vojáků letectva a 48 civilistů. Zraněno bylo 867 námořníků, 396 pozemních vojáků a letectva a 35 civilistů. Američané při útoku přišli o 188 letadel a dalších 159 jich bylo poškozeno, ale přibližně 80% z těch poškozených bylo později opraveno a opět zařazeno do bojové činnosti. A nyní se podívejme na potopené nebo poškozené lodi. Byly to 4 bitevní lodi, a to Arizona, California, Oklahoma a West Virginia. Ty byly potopeny. Potopen byl i torpedoberec Shaw a jedna minonoska Oglala. Dva remorkéry, a to Sotoyomo IFD-2. Sotoyomo a IFD-2. Byla potopena i cílová terčová loď Utah. Dále byly poškozeny tyto lodě. Byly to bitevní lodě Nevada, Pennsylvania, Tennessee a Maryland a potom lehké křižníky Helena, Honolulu a Rely, 3 torpédoborce, Cassin, Downes a Helm. Poškozena byla i zásobovací loď pro hydroplány Curtis a dílenská loď Vestal. Co z toho výčtu potopených a poškozených lodí vyplývá? O tom se hovoří po celou dobu od této události. Ještě 2-3 dny před útokem byly v Pearl Harboru všechny letadlové lodě a bylo jich celkem 6. Všechny byly ale urychleně vyslány na různé mise, takže hlavní úderná síla amerického námořnictva, tedy letadlové lodi, nebyla vůbec zasažena. Mnoho badatelů se domnívá, že americký prezident o datu útoku od zpravodajců věděl, ale, jak jsem říkal, potřeboval záminku k vyhlášení války nejen proti Japonsku, ale i proti jeho spojenci v Evropě, Německu a Itálii. A Pearl Harbor se i přes všechny oběti jevil jako nejvýhodnější. Zároveň si USA museli zachovat největší bojovou sílu a proto byly letadlové lodě těsně před útokem
odeslány pryč. Dalším faktem zůstává, že ztracené nebo poškozené lodě nebyly zrovna nejmladší a nejmodernější. V době útoku na Havaj již byly ve výrobě nejmodernější nové lodě všech typů, takže pro USA zase Pearl Harbor nějaká tragédie, materiálová tragédie nebyla, nepočítaje právě ovšem počet zabitých a těch bylo opravdu hodně. Úspěch Japonců byl zdracující. A největší americkou námořní základnu prakticky vyřadil ten útok z provozu na půl roku. Ale jak jsem mi říkal, hlavní japonský cíl letadlové lodi zůstaly nepoškozené, byly foč. Zásluhou váhavosti a nerozhodnosti a dost možná i málo bojechtivosti admirála Naguma, který nevyslal třetí vlnu letadel, i když velmi lehce mohl, zůstal Pearl Harboru neporušená infrastruktura a především zásoby. Mnohem později, bylo to v roce 1964, prohlásil admirál Nimitz, že ztráty Američanů, ale i jejich lodí by byly mnohem větší, kdyby se americký svaz bitevních a letadlových lodí pokusil zastavit japonskou flotilu na širém moři. To řekl Nimitz v 64. roce. I tato slova nakonec svědčí o tom, že Američané o útoku museli vědět předem a nic proti němu neponikli. Útok na Pearl Harboru však nebyl jediným japonským útokem na državy Američanů. Již jsem zmiňoval největší americkou porážku v historii na Filipínách, ale ani u nich japonská expanze neskončila. Dne 8. prosince 1941, tedy jenom den po napadení Havaje, se japonské vojsko vylodilo na ostrově Guam. Po dvoudenní bitvě japonských námořních pěšáků s Američany Japonsko zcela tento ostrov ovládlo a okupovalo jej až do roku 1944, kdy byl Američany dobit zpět a o tom si budeme povídat. Ostrov hájilo 547 amerických vojáků pod vedením George McMillina a podporovali je dvě hlídkové lodě, jedna minolovka a jedna nákladní loď. Japonci pod velením Tomitaro Horii Guam napadli s 5900 muži za podpory 4 těžkých křižníků, 4 torpédoborců, 3 dělových člunů, 6 stíhačů ponorek, 2 minolovek a 1 nosiče hydroplánu. Ohromná převaha Japonců je z toho výčtu více než zřejmá. Američané měli 17 vojáků zabitých, 35 zraněných a 406 zajatých. Při bojích byla jedna minolovka potopena, stejně jako jeden hlídkový člun, druhý byl poškozen, stejně jako nákladní loď. A jeden hlídkový americký člun byl dokonce zajat. Japonci byli téměř bez ztrát. Sice bylo sestřeleno jedno japonské letadlo, přičemž zemřel jeden voják a 6 bylo zraněno, jinak byli útočníci naprosto beze ztrát. A podobně byly obsazeny další ostrovy. Byly to Gilbertovy ostrovy, Rabaul, Wake. Dne 8. prosince 1941 vyhlásili USA, Velká Británie a další spojenecké státy válku Japonsku a válka se tak stala světovou. Jen o několik dní později, 11. prosince 1941, vyhlásilo Německo a Itálie a po několika dnech i ostatní státy fašistického spojenci, pak tu tří, válku Spojeným státům. Podívejme se nyní na další velká tažení Japonců za války, a to proti nizozemské východní Lindii. Tato nejrozsáhlejší nizozemská kolonie byla dobyta od 8. prosince 1941 prakticky do března 1942, opět s minimálními ztrátami. Cílem japonské expanze byly především nerostné suroviny a hlavně se jednalo o ropu, která byla pro Japonsko životně důležitá. Po japonském útoku na Borneo, Celebes a Moluky, které opět byly dobyty velice snadno a rychle, se vylodili v únoru 1942 na Sumatře, čímž přímo ohrozili západní Jávu. Následně se vylodili na Bali a Timoru, čímž odřízli Austrálii od Jávy a byla ohrožena i východní Jáva. Po námořní bitvě v Jávském moři se vyložili i na zbytku Jávy. Z pohledu Japonska to bylo kolosální vítězství.
Za to z pohledu spojenců, a zvláště pak Nizozemska, to byla doslova katastrofa. Nizozemci touto porážkou definitivně ztratili pozici největší někdejší světové velmoci, a to díky právě svým koloniím. Jednalo se o největší kolonii spojenců dobytou Japonci během druhé světové války, tedy Nizozemskou. Tažení nizozemské východní Indii začalo vyloděním 8. prosince 1941 a skončilo 9. března 1942 naprostým vítězstvím jako Japonska a okupací téměř celé nizozemské kolonie. Na straně spojenců bojovalo Nizozemské království, Britské impérium, USA, Austrálie a Nový Zéland. Vrchním velitelem byl Angličan Archibald Waver, kterého podporovali velitelé jednotlivých státních vojenských kontingentů, bylo jich 7, neboť se jednalo o rozsáhlé válčiště. Na straně Japonců byl vrchním velitelem Ibo Takahashi, kterého podporovalo dalších 8 japonských velitelů. Jména nejsou zase až tak důležitá. Na straně spojenců se do této bitvy zapojilo celkem 33 válečných spojeneckých lodí, 41 ponorek, 234 letadel, 67 tisíc nizozemských vojáků a 8 tisíc angloamerických a australských a novozelandských vojáků. Proti nim vyslali Japonci 52 válečných lodí, 18 ponorek a jenom 50 tisíc vojáků. Ztráty spojenců byly obrovské. Celkový počet zněl na 62 116 zabitých mužů. Z toho bylo 2383 vojáků zabito, teda ztrát, 62 116 mužů ztrát. Z toho bylo 2383 vojáků zabito a celých 59 733 zajato. Přičemž japonské zajetí z těch mála 60 000 vojáků přežila jenom malá hrstka. A japonské síly rychle postupovaly. Dne 19. ledna 1942 kapitulovalo britské Borneo. Přesně se jednalo o Savarak a Brunei. 23. ledna byl obsazen Rabaul, poté 15. ledna kapitoval Singapur a 9. března pak Java. Zde se strhlo několik námořních bitev, ale těm budou věnovány samostatné kapitoly. A Japonci vítězili i nadále. V březnu obsadili Buku, Bougainville a Shortlandské ostrovy. 23. března obsadili Andamany a kromě toho se vylodili v Nové Guineji, a to v Lae a Salamui. 9. května kapitoval Batán a 6. května kapitoval Corregidor, poslední odpor na Filipínách. Během začátku roku 1942 Japonci dokonce podnikli několik významných náletů, a to 19. února na australský Darwin a 5. a 9. dubna to byly nálety na Ceylon. V této době byl jedinou významnější akcí Američanů nálet 16 bombardérů B-25B Mitchell na Tokio. Ale pak se začal vývoj války v Tichomoří obracet. Postup japonských pozemních vojsk byl zastaven ve vnitrozemí ostrova Nová Guinea, ale hlavně japonské námořní síly už nedokázaly čelit spojeneckému námořnictvu. Jediný útok pozemních japonských sil na vlastním kontinentálním území USA byly boje o Aleuty. Celá invaze začala již 3. června 1942 náletem japonských bombardérů na aljašský přístav Dutch Harbor a poté se Japonci vylodili na aleutských ostrovech Attu a Kiska. Nejdříve přišel na řadu ostrov Kiska. V říjnu 1942 se zde vylodila japonská námořní pěchota pod vedením Yasua Yamasakiho a rychle dobila jediný obydlený bod na ostrově Attu Station. Odpověď USA netrvala dlouho. Válečná plavidla USA pod vedením kontradmirála Kincaida vyplula 4. května 1943 ze Studeného zálivu, aby Japonce z ostrova vyhnala. Původně se námořní pěchota měla vylodit 7. května, ale tomu zabránilo velmi špatné počasí. Operaci proto zahájili ponorky Nautilus a Narval, které 11. května vysadili na Šarlatové pláži průzkumný oddíl. Nesetkal se s odporem. I Japonci zde měli jen omezenou posádku.
proto za několik hodin vystoupilo na břeh dalších 400 vojáků na Červené pláži. Vylodění proběhlo bez problémů, nepřítel se neukázal. Poté se vylodilo dalších 2000 vojáků. Japonci se pokusili Američani zničit ještě na moři, ale nepodařilo se jim to a velitel ostrova Atu, Yamazaka, zůstal se svými vojáky v tomto boji osamocen. Všechny své vojáky proto stáhl do údolí mezi dvěma zátokami s tím, že zablokuje důležitou a jedinou silnici a bude klást odpor, dokud to bude jenom možné. Po dva dny úspěšně Japonci bránili postupu Američanů a proto byl odvolán jejich velitel Brown a byl nahrazen generálmajorem Eugeneem Landrumem. Ten zvolil razantní postup a 15. května zautočil 32. pluk pod vedením Franka L. Kalena směrem k Holdcově zátoce a už 17. května se jeho vojáci setkali se silami postupujícími ze druhé strany. Ale přitom se stal ohromný omyl. Když Kalinovi vojáci byli bombardováni vlastním letectvem, Japonci byli nuceni se stáhnout do místa nazývaného Čičagovův přístav, kde byli obklíčeni. V noci z 28. na 29. května zahájili Japonci sebevražedný protiútok. Podařilo se jim americké linie prorazit a dostali se až ke dvěma veliteckým stanovištím a do polní nemocnice, kde ubodali všechny zraněné vojáky a místního kaplana. Na nejvyšší míru rozezlení Američané se pak na Japonce vrhli a poslední Japonec byl zničen 30. května. Bitva o ostrov Atu trvala od 3. června 1942 do 15. srpna 1943. Na straně spojenců se jí zúčastnili vojáci USA a Kanady proti samotným vojákům Japonského císařství. Na straně vítězů, tedy USA, byl vrchním velitelem námořních sil admirál Thomas Kincaid. Pozemním vojskům velel Albert E. Brown, později Kalin, kanadským vojákům velel George R. Pierce. Vrchním velitelem japonského námořnictva byl Boshiro Hasogaya. Pozemním silám velel Yasuo Yamasaki, který v této bitvě padl. Na straně spojenců bojovalo 144 tisíc vojáků. Japonci se bránili pouhými 8500 vojáky. Američané měli tyto ztráty. 1481 mrtvých členů z 225 sestřelených letadel. Dalších 640 bylo pohrožováno. Dále pak bylo 3416 zraněných nebo nemocných. Americké námořnictvo přišlo v této bitvě o jednu válečnou loď. Abe Nerrit, ta byla vážně poškozena a zemřelo na ní 70 námořníků. Dále byl potopen torpedoborec S-27, jeho ztráta se obešla bez obětí a byla potopena i loď Grunion, kde zahynulo dalších 70 námořníků. Japonci měli celkem 4350 mrtvých, a to včetně námořníků ze 7 válečných potopených lodí a 9 nákladních lodí. Velké fiasko pro Američany bylo obsazení ostrova Kiska. Japonci se vyladili 6. června 1942 a obsadili místní meteorologickou stanici a zřídili tábor pro 5400 vojáků, kteří zde obsluhovali jak meteorologickou stanici, tak i ponorkovou základnu a letiště. Když v roce 1943 chtěli Američané dobít ostrov zpět, Japonci se vylodili o rok předtím, jejich zpravodajská služba si nezjistila, že Japonci ostrov opustili jako neudržitelný a tajně všechny své vojáky evakuovali. Vylodění Američanů proběhlo za veliké mlhy a na nepřehledném terénu. A tak se stalo, že se do sebe pustili a tvrdě po sobě stříleli vlastní vojáci, tedy dvě rozdílné jednotky. V těchto vzájemných střetech v mlze a při špatné koordinaci měli Američané přes 20 mrtvých a daleko větší množství zraněných vojáků. Teprve pak se zjistilo, že Japonci zde po sobě ponechali jen část použité a nepotřebné výstroje a 4 živé psy. To bylo vše. A ještě něco. Američané nalezli na všech zdech staveb protiamerické nápisy v angličtině i v japonštině. Ale o tom, jak probíhala válka v Tichomoří, nadále
si zase povíme až za týden.